Ještě je díky! A nám vytvořili ještě další do toho běženského okruhu. Tady se nám blíží 34. To je Aleš Hendry. A 37. do cíle Filipe Bláha. Pojď, Filipo, výborně. 31. krásný finish, to je Vicky Denková. Výborně. Ale stále ještě jedeme závody. Pozor na té druhé části, tady se ještě velmi bojuje. A běžíme ještě do cíle, běžíme ještě do cíle. Souralová, pojď do cíle taky. 54, výborně, Tomik taky krásně. Pojď mi, pojďme, ještě kousek, pojď ještě, pojď. Máme tady Emičku taky do cíle, paráda. Pap, pap, pap. 18, to je Kevin. Kevin, hurry up a little bit, this is the finish line. Pap, pap. Vidíte, jak přidáří se mu to pořádně řekne. Mě ještě zrychlit, tam ještě 50% energie. Nepřecházej, prosím vás, neukázej jiní návštěvníci, tam se závodí. Na zádech jste právě měli 55, která zrychlila, to je Kuba Radko.